Takže čus tady, viděl na to další videa. Dneska to bude z Minecraftu, nevím, jestli to budeme dělat, je to survival. Jak vidíte, jsem tady s Krištofem. Já vím, je to tam nový. A já na to nemůžu prostě, já nevím proč, jo. A zase, prostě teď si lidi zvykněte, že u každé série, prostě z Minecraftu, prostě u každého klasického videa z Minecraftu bude špatná grafika, protože to natáčí na mobilu a možná se seká s tím. Jo, vyšle si to na kvalitu teda. A já to nebudu nadále zdržovat a jdeme na to. Takže jsme zpátky, teď tady dám to jabko, nevím. Nemám ho. A tady způsob, jak natěžit prase. Je. Počkej, tady to prase už je nahejtěný. To prase někdo zhejtil. To prase asi může být nekonečně dlouho pod vodou. Nevím, spadl jsem někam. Hello, Bobo! Tak kráva. Au! Já? Nech mě. Chceš fight? Ty jste neví. Jo, vážně? Ty jsi to dal ve skřítama, že? What the fuck? Počkej, stůj. Aha. Dej si jenom fly, dej trošku toho spravedlivý a já ho zahodím, jo? Hele, let dolů. Please, let dolů. Počkej, běž dolů. Tak, ty si to dej se životama a zapij si jenom fly. A to nejde. A to nejde. Zapil si s cheatama? Ne? Zapni cheaty. Teď natáčíme. A jo. Počkej. Tak. Taky. A teď. Teď pryč. John Cena. Tráš kaktus. Na, tam máš hlinu. Takže já jsem nad sebou. A kramba. Ne, já tě chci trefit. Tady máš vlnu. Jo, to se mi třeba kam bude hodit. Až tě zabiju. Hej, ty mě. Hej, co jsi to všechno čítl? What the hell? Ani nechci vědět, co teď děláš. Ty jsi stará bez životů. Ty cikáne! A pojď sem, kde seš? Neviditelný. Neviditelný bagger foukal, nečus. Ne! Fuck my life. Bitch! Já mám 0 HP. Ne, co to vzal za to? Za šípy? Jen tak nějaký. Ty hajzle jeden spíčovaný, vole, skurvený. Vidíš mě? No. Nešiftuj. Látka, pojď sem. Asi tam se dostřelím. No tak možná ani ne. Hej, ty jdeš tam. Kde se?
musíš se mě schovávat, že jo? Ty se nemůžeš. Já jsem se chtěl na tebe portnout. Ale čau. Ty mě vidíš? Nube! Čekaj. Nevidíš mě? Nebo mě? Počkej, můžu se tě zeptat. Pojď sem, prosím tě. Ty mě vidíš? Nic ti neudělám, jo? Vidíš mě? Ne. Pojď sem za mnou. Počkat. Já tě vím, kde jsem sletěl. Už nevíš. Ale ne, pojď za mnou, please. Ukáž, kde jsi. Tady. Ale tak úplně letí špatně. Jsi na té hory? Ne, víš, co je taky možný? Že si čítnu levely. Portni se. Čítnul jsem si úplně levely. Portni se. Nejde mi. Teď? Nevím, ale nejde mi to. Kde jsi? OK, Pečunatko, víš co? Dej si survival. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Pojď se sem. Stoj. Pojď sem. Běž do té díry. Dobré. Trochu. Pojď do té díry, jo? Jo, strašně jedu do té díry. Jo, jak asi jsem mrtvej. Za tebou. Už nemusíš. Ty zase? Jo. Jo, co je díry. Tady. Pojď tady za mnou. Běž tam. Běž tam. Jdi do ty díry. Já nejsem blbej, ty na mě... Co mě hituje? Jo, Luko. Já vím, co uděláš, ty mi tam zazdíš a ten písek bude padat na mě. Ne. Já nezabijem, jo? Nebude třeba. Proč? Proč? Namáhej se. To jsem já zabil. Zabil? Tak trojstop. Jdu do ty díry. Že jo, proč ne, když jo. Počkej, ty se objevíš pryč. Jenže já umím udělat spawn potom. Pryč úplně ne. Hej, když umím naplnit něco zkusit, jeden experiment, udám to samý, jo? Jenom si jeden život, jo? Prosím tě. No, kopej díru. A já jsem se líbil. Ach jo, to je debil. Napoj. Wow, lidi, tohle je úplně super slovo. Já slyšíte, ale doufám, budu doufat, že ne. Ne? Jo. Už jsem se bála. Už jo, že budu pěkná, ne? Počkej, tak. Tak já tě zabiju. Tak nebudu dávat kancel. Natáčíme 9 minut. Hello? Jsem tam taky? Jo, tě vidím. Trošku se mi to lezde. Maj, lidi, Minecraft se mi budu to muset přestříhat. Nic nečekanýho, takže počkej. Takže mě už ty zombie serou, takže kecám, tak poslávám kde se. Tak a zůstanu tam, teď se životama. Je. Tak a zůstanu tam prostě, jo. Počkat, co bych se mohl udělat? Jak jsem to udělal? Počkat, ne, počkej, please, co jsem to udělal?
Nic nedělej tam. Ne, ty zabiju. Počkej. Jo, tohle jsem chtěl dělat. Ne, nech mě. Ty postižníci. Ty postižníci, co je to tam? Ty tak trošku mentálně postižený, co myslíš? Tak. A čekej, please. Nech mě. OK. Klidně kokainou. Save. Tak. Teď, když já ti jen tak zabiju, jo? Nic nedělej, jo? Já tě zabiju. Uvidíš. Jak se píše láva? Jenom. Čekej, tam něco dám. Počkej, tady to někdo musí. Jo, tady mám lavku. Nějaký. Tak, počkej, teď si číp nějaký blok. To je hrozný. Tak, zabilo to to? A zabíjí? Hej, dej si životy. Tak? Spavnul ses? Tak mi, to nefunguje. To mi to chtěl dělat? Počkej, já si to neřeknu. Počkej, konečně. Nebo počkat. On pojede mnou, tak, tady to uděláme, tady by to mělo fungovat už. Ok, tak to jde, počkejme. No, pak. Tak. Tak potom klíšo. Ok, no tak tam zůstaň, jo? Máš životy? Ne! Já jsem nechtěl spadnout. Počkat. Já to tady prostředím, takže zatím to čus. Ok, do toho experimentu se asi nedočkám. Ale kde to udělám? Postavíme tam. A to pak zrychlím. Takže zatím čus. Tady jsme se lidi dohodli nerolích, já budu takový kameraman a on bude ten stavěč, takže zatím čus. Počkat. Říkám čus. John Prina. Tak dělej stav. Já to pak zrychlím. Dělejte, počkejte. Musím vám něco říct. Víte, jsme mrtví. No. Ok, jsme zpátky. Lidi, počkejte. Teď tady udělám takovou menší změnu, takže zatím čus. Takže jsme zpátky. Nevím, co jsem to udělal. Kam jsem to šel. Asi někam do prdele. Ok, to je jedno. Ale na to nesejde. Lidi, já to tady asi ukončím. Uvidíme se u dalšího videa. Takže tohle je moje lobíčko, takže zatím čus.